Jej, my. Quay đi đi, cứ đi đi. Nhanh nhé đi. Curi. Chceme vytvořit tajnou královskou chodbu a každý, který k tomu královskou chodbu dojde, bude mít pondělí ve škole ve školce štěstí. Hôm nay mùng 1 tháng 6 năm 2010. Ly vẽ đây cháu. Lắc cái chân nào, lắc vòng đi. Đi đây đó. Mi lắc vòng đi. Na žádné správné dětské diskotéce nesmí chybět šmoulí písničky. 33, taky to je špatně, takže 45 řekl holčička. A ono řekl, že můžete mít. Takže každý, já jsem musel být z celého testu, takže holčička už nesoutěží, zařadí se tady za nás. Ale ještě máme 3 možnosti. Jak velké je mládě klokana rudého po narození? 20